Holky, táta strčí 10 korunů do vodníka a uvidíme, co se stane, jo? Tak tadyhle. A stalo se něco? Hele, stalo se něco? On se dotočí. To je dobrý, to je akorát. Dobrý, Andulo, dobrý. To se točí samo, ano. Tati, já tam došáhnu, prosím. To tam nešáhej, dádičko. Já prostě to neudržím. Kuk, Ančo, Ančo, Ančo. Kuk. A jedeme. Tak, to je svezeníčko.